Ahoj, dneska vám představím datapack, který se jmenuje Challenge Pack. Jedná se o můj první datapack, který bych chtěl nějak spravovat a dále aktualizovat. O co se vlastně jedná? Je to datapack, který přidává různé challenge, které si můžete v průběhu vypínat a zapínat. Aktuálně tu mám 7 challenge, které si můžete aktivovat. Všechny challenge jsou nadizajnované tak, abyste s nimi mohli hrát normálně Minecraft, anebo třeba i speedrunovat. Takže se všema challengema jde dohrát Minecraft. No a nyní vám ukážu, jak ten datapack ovládat. Poté, co se připojíte do světa s nainstalovaným datapackem, tak stačí otevřít chat a pro otevření menu můžeme udělat dvě věci. Buď můžeme znovu načíst datapack příkazem lomeno reload, anebo napsat příkaz lomeno trigger a dáte si tady pack info. Obojí vám vyhodí stejnou nabídku, která se vám takhle zobrazí v chatu. No a nyní můžete jít buď do menu s challengema, anebo si ještě můžete nastavit jazyk, ve kterém vám to tady bude psát. Samozřejmě tady mám češtinu. No a nyní, když si rozkliknu menu, tak si tady můžu vybrat ze 7 challengeů, které si můžu vypnout anebo zapnout. Každá challenge má takhle svůj vlastní popisek, pokud na challenge najedete kurzorem. Dále zde máme zpět a to nás takhle vrátí do hlavní nabídky. Pokud bych klikl na reset, tak tady ty všechny fajfky se dají jako šedivé, takže se všechny challenge vypnou. Jediné, co se nevypne, je tady dole rychlost hry a to si ještě můžeme speciálně nastavit, jak rychlá bude hra. Můžeme si hru buď takhle zpomalit, takže budeme takhle ve slow motionu, stejně tak jako všechny ostatní entity, anebo si hru zrychlíme a všechno tady takhle bude úplně speedrunovat. Pro reset rychlosti klikneme na tlačítko jedenkrát. No a nyní, když si dám survival a dám si tady třeba challenge XP ze životy, tak se mi zde takhle položí zelená fajfka a pomocí ní vidím, že je ta challenge aktivovaná. Takhle si jich právě můžu aktivovat i více. No a nyní, když získám nějaký level, tak můžu mít až 2 životy. Takže poté, co si doplním hunger bar, tak se mi doplní i ten život. Jeden level přidává půl srdíčka. Můžete mít až maximálně 20 srdíček, ale pokud budete mít víc levelů, tak stejně budete mít jenom 20 srdíček. No a pokud dostanete nějaký damage, tak vám to bude ubírat levely, takže XP lahvičky určitě přijdou vhod. No a pokud budete chtít datapack odinstalovat, tak ještě předtím, než ho smažete ze složky, tak tady kliknete na tlačítko odstranit. Tím smažete vlastně všechno, co datapack vytvořil. Pak už jenom datapack stačí smazat ze složky. No a tohle je tak nějak vše, takže si datapack určitě můžete vyzkoušet, najdete ho na Modrintu a na to vám nechám odkaz v popisku. Takže pokud budete chtít, tak s ním určitě můžete natočit nějakou challenge. No a pokud máte nápady na nějaké další challenge, které bych mohl přidat do tohoto datapacku, tak mi je určitě napište do komentářů. No a to je vše, takže se mějte hezky a ahoj!